Plzeňský kraj zřídil ve spolupráci s plzeňským pivovarem další telefonní infolinku, kde se dozvíme vše důležité kolem očkování proti nemoci COVID-19. Má sloužit k tomu, aby odpovídala na obecné dotazy, a proto ty informátoři, kteří zde pracují na těchto linkách, jsou proškolení k tomu, aby mohli říci například, kde máme očkovací centra, jestli jsou bezbariérová, jaký je tam přístup, jak se tam lidé dostanou, jaká je tam provozní doba a podobně. My jsme využili zkušenosti a kapacity, volné kapacity našich kolegyní, kteří normálně obvolávají zákazníky a prodávají pivo z našeho telesalesu. A myslím, že 6 až 7 z nich se uvolilo, že nám pomůže, hlavně pomůže kraji se zřízením této infolinky. Tato nabídka mě velice potěšila a jsem ráda, že pro naše občany Plzeňského kraje máme další službu, pomocí které můžeme informovat občany o očkování v našem kraji. My se snažíme od jara vlastně pomáhat už městu nebo kraji. Půjčovali jsme stany, dodávali dezinfekci, pomáhali jsme, jak jsme mohli. A proto, když přišla paní hejtmanka s touto možností, jak bychom mohli pomoct, tak jsme neváhali a je to pro nás ctí a rádi pomůžeme.